Služby péče o seniory můžete požádat o to, co potřebujete. Chtěl bych, aby pracovník, který přijde ke mně domů, chápal, co je pro mě důležité. Mohu si říct v sociální podpůrné skupině o druh jídla, které mám ráda? Chci chodit do chrámu každé úterý. Může osobní pečovatelka mé ženy přijít v úterý? Docházení do komunitních skupin za přáteli je pro mě velmi důležité. Můžete mi pomoci? Mohu mít tlumočníka? Jestliže si vybereme váš domov pro seniory pro mou ženu, můžeme zde slavit naše svátky a také donést nějaké jídlo? Všechny tyto otázky jsou opravdu důležité. Lidé, kteří využívají služeb péče o seniory, mají právo na péči a služby, při kterých se cítí respektováni a vyslyšeni. Takže když vy a vaše rodina budete mluvit se službami péče o seniory, je opravdu důležité, abyste jim řekli, jaké jsou vaše individuální potřeby a přání. Je také důležité dát jim vědět, když vaše přání, potřeby nebo práva nejsou respektovány. Služba tvrdí, že tlumočníky neposkytuje. Jak mohu podat stížnost? Cítím se tu velmi osaměle, protože všichni mluví anglicky. Chci sledovat čínské televizní kanály. Na koho se mám obrátit? Sociální podpůrná skupina zapomíná, jaké jídlo si mohu dát. Jak jim mám říct, že nemůžu jíst to, co se podává? Pečovatelka, kterou jste poslali mé ženě, když jsem šel do chrámu, nemluvila naším jazykem. Když jsem přišel domů, moje žena byla velmi rozrušená, protože pečovatelka jí nerozuměla. Vy a vaše rodina máte právo podat stížnost nebo poskytnout odezvu svému poskytovateli péče o seniory. Můžete tak učinit osobně, telefonicky nebo písemně. Pokud chcete, můžete požádat o tlumočníka ve svém preferovaném jazyce. Poskytovatel péče o seniory musí považovat vaši stížnost za důvěrnou, pokud o to požádáte. Pokud jste spokojeni s poskytovanou službou, je dobré vyjádřit poskytovateli služeb péče o seniory uznání. Jsem velmi rád, že se mohu vidět se svými přáteli v komunitní skupině. Děkuji, že jste mě sem přivedli. Děkuji, že jste pro mě zorganizovali chorvatský rozhlasový program. Cítím se šťastná. Moc děkuji za podávání jídla, které mám ráda. Pracovnice, která dochází a pomáhá mi, je velmi laskavá. Mám pocit, že mě respektuje. Můžete požádat služby péče o seniory o to, co je pro vás důležité. Můžete podat stížnost nebo jim vyjádřit uznání za jejich služby. Služby péče o seniory vám musí poskytnout informace způsobem, kterému rozumíte. Služby péče o seniory musí odpovědět na vaše otázky způsobem, kterému rozumíte. Služby péče o seniory můžete požádat o to, co potřebujete.